Dobrý den, vážení ředitelé, učitelé, zřizovatelé škol. Jmenuji se Irena Koťátková a věnuji se strategickému a akčnímu plánování ve školách a v územích. Mise, vize, analýza, strategie, zkrátka plánování, určitě to taky znáte. A snad budete souhlasit, když řeknu, že je to někdy obtížná, ale určitě dobrá cesta ke kvalitní škole, ke kvalitnímu vzdělávání. Tady to ale vypadá na nějaký větší problém, že? Chci vám teď jednoduše v našem průvodci strategickým a akčním plánováním ukázat jedno důležité propojení. Řeč bude o modelu České školní inspekce kvalitní škola. Tento model je primárně nástrojem ČŠI pro inspekční činnost. Je veřejně dostupný. A tak každý ředitel, učitel, rodič, žák může nahlédnout, jak stát vnímá kvalitu školy. V modelu jsou stanovena kritéria pro 6 základních oblastí kvality školy jako instituce i kvalitního vzdělávání. Představme si situaci, kdy je ve škole ukončena inspekční činnost a škola dostává od ČŠI zpětnou vazbu, že například škola nemá jasně formulovanou vizi a realistickou strategii rozvoje, které by pedagogové sdíleli a naplňovali. Což znamená nižší dosaženou úroveň prvního kritéria v oblasti koncepce a rámec školy. Jak může pomoci náš průvodce? Průvodce pomůže vytvořit strategický dokument školy, umožní projít základními kroky procesu plánování, ukáže, jak vytvořit vizi, realizovat analýzu, definovat strategické cíle. Pomůže s tvorbou plánu implementace neboli akčního plánu, kde je prostor i pro plán vypořádání se s doporučeními ČŠI. Průvodce pak poradí i s implementací samotnou a škola si pak nezapomene během evaluace povšimnout změny, která nastala. Průvodci najdete v propojení s kvalitní školou i tipy pro vlastní hodnocení, metodická doporučení a příklady inspirativní praxe. Využívá-li škola dobře průvodce strategickým a akčním plánováním i model ČŠI kvalitní škola, předchází rovnou možným problémům a tím i inspekčním zjištěním. Objeví-li se přece jen za běhu nějaké nedostatky, průvodce efektivně pomůže s jejich řešením. I tady už vědí, že je mnohem lepší tvořit pečlivě skvělou strategii, než ve stresu pořád napravovat, co se nedaří. Přeji vám, ať najdete příležitost k použití našeho průvodce a modelu ČŠI kvalitní škola co nejdříve. Tedy společně plánujte, sdílejte a rozvíjejte tak svoji školu. We'll be right back.